Tak, milí přátelé, já vás vítám tady u toho slavnostního vysílání Toulek Prahou s Davidem Chlumem. Já doufám, že se díváte. Já jsem si dal lehce na čas, protože mi to trvalo chvilku, než jsem se sem vyšplhal. Já se teďka nacházím tady na Petříně, konkrétně se nacházím v seminářské zahradě a rád bych vám o ní něco řekl, o její historii. Tady vedle mě je pramen Petřinka, já za chvilku vlastně zapnu kameru a vy ho uvidíte. Vidíte, tady je to, bohužel je to užitková voda. On ten vrch Petřín je vlastně plný vody. Tady je mnoho pramenů, jak na téhleté straně nad Malou Stranou, tak i na té smíchovské straně, tam, kde je tady Letohrádek Kinských. No a vy se díváte tady se mnou na Nebozízek. Ta lanová dráha vlastně odděluje seminářskou zahradu na této straně od zahrady Nebozízek. My půjdeme dneska s seminářskou zahradou a ta restaurace dnešní Nebozízek vlastně pochází, původně tam býval vinniční domek. Celá tahle ta část Petřína i ta smíchovská byly vlastně vinice ve středověku a ten vinniční domek potom přetvořil hrabě Lažanský v 18. století na takový malý letohrádek, oblíbené místo, který se později stal restaurací v 19. století. Jenom zaujalo, že tady ten pan hrabě Lažanský byl pán na Manětíně a já tady k té části Čech mám krásné vzpomínky. Když jsem byl malý, tak jsme jezdili na chatu do obce Nečtiny, což je vedle Manětína, tak pokud se někdo dívá tady z té části Čech, tak ho moc zdravím. Takže tady to a té restauraci se říkávalo Házenburka, protože patřila jednu dobu rodině Házů, což byla ta rodina, o které už jsem se zmiňoval, která vlastnila tiskárnu a vydavatelství na Starém Městě kolem kostela svaté Anny. Takže to byli tihleti Házové, kteří koupili od pana Schenfelda. No a později tam bylo nakladatelství Svoboda, to jenom tak na okraj, kde je dneska Hanenské náměstí. Takže proto se tomuhle letohrádku říkalo Házenburg. No a vrch Petřín, jako mnoho jiných lokalit, chtěli zastavět, nicméně prozřetelná pražská obec ho vykoupila a roku 1930 ho otevřela veřejnosti, tak se tady můžeme všichni spolu kochat. Tak a teď už tady k té seminářské zahradě. Určitě znáte restauraci Petřínské terasy, teď se na ní díváme, ale možná, že jste nevěděli, že tady ten objekt je původně barokní, tady původně starý a patřil ke klášteru karmelitánů. Tohle to byl původně letní refektář karmelitánského řádu od pražského jezulátka. No a dokonce je tam i taková vzpomínka, uvnitř v sále byste našli fresku, na které je Eliáš na svém voze, protože ten Eliáš je propojený s horou Karmel, ta je důležitá jak pro křesťany, tak i pro židy ve svaté zemi. A právě na téhle hoře se usadil Eliáš, a tam v jedné jeskyni, tady teďka kolem mě jde skupinka, tak já se tady poposunu. No a ti karmelitáni také vznikli vlastně kolem jednoho poustevníka právě na hoře Karmel ve 13. století. Takže proto tedy svatý Eliáš, který tady je. A já jsem sem hrozně rád chodil, to už je taky třeba tak 8 let zpátky, a chodili jsme sem na grundle a na pivo, vždycky jsme si sedli z druhé strany a je tam nádherný výhled na Prahu. Takže tohle byl letní refektář a tahle celá zahrada po bitvě na Bílé hoře patřila právě karmelitánům. Ale proč se jmenuje seminářská? To je proto, protože poté, co byl ten karmelitánský řád zrušený Josefem II. Jako mnoho jiných řádů, tak se dostal vlastně do správy arcibiskupského semináře. No a proto tady je tedy seminářská zahrada. Odsud je ten název. No a dneska patří městu Praze. Jak už jsem říkal, byla vykoupena celá tahle ta část a jsou to nádherné. Jsou to vlastně takové zelené plíce uprostřed Prahy, bychom to mohli nazvat. Jinak je tady skoro 3000 stromů, jsou to hlavně hrušně a jabloně, ale jsou tady i švesky a dokonce je tady i něco přes 20 stromů mandloní by mělo být, jak jsem se dozvěděl. Nacházím se asi 270 metrů nad mořem, tak mi to chvilku trvalo, než jsem se vydýchal, když jsem sem došel a proto to vysílání začalo něco později. Tak my už se blížíme tady směrem
K té zdi tam nepůjdeme, tam původně až tam sahala Lobkovická zahrada, ta zase ohraničovala tu seminářskou zahradu na téhle straně a kousek dole zase americká ambasáda neboli Šembornská zahrada. To dneska patří stále to Spojeným státům americkým. Teďka je v té zdi, je tam díra, takže se dá projít tady tou pěšinou směrem až ke Strahovu, ale tam my nepůjdeme. Tam je to upraveno jako anglický park, je to takové divočejší. A i tady nade mnou nahoře jsou groty, původně tam byly groty. Jednu dobu tady dokonce snad byly poustevní v 90. letech. A možná jste nevěděli, že ty groty právě vytvořili karmelitáni, když vlastnili tady tu zahradu a dokonce byly ozdobené, byly tam obrazy Jezulátka. Jinak tady v těch lomech se těžila opuka, což byl důležitý stavební materiál, který se používal už od raného středověku. A ta opuka se těžila i na té smíchovské straně. Jinak na tu smíchovskou stranu my nevidíme, ale můžeme si o ní něco říci. Smíchov až do poloviny 19. století byl vlastně jenom vesnicí. Až roku 1841 byl propojen s Prahou mostem. A v té dolní části, vlastně za újezdem, tak byly zahrady. Ta si nejblíž k újezdu byla zahrada Egmberská, pak byla zahrada Slavatovská, ta byla blíže k Vltavě, než vzniklo nábřeží. Pak byla zahrada Botanická, ta kde si patřila jezuitům. A pak samozřejmě tam byla ta zahrada, kde je ten letohrádek Kriana Ignáce Diesenhofera, dnešní Portheimka. Takže tady ta Diesenhoferská zahrada. Tak tady, kdybychom šli dál, jak už jsem říkal, tak se dostaneme nad Lobkovický palác a bývalou Lobkovickou zahradu. Tahle ta část je taková divočejší a je tam pěšina směrem ke Strahovu. A ta zahrada, kde je Strahov pod ním, tak to není seminářská, to je jenom tady ta část, a ta se jmenuje Velká Strahovská. Tak já tady se stupuju po takových stupíncích. Tady je hodně fotografů a pejskařů. A jdu podél zdi bývalé Lobkovické zahrady, protože dneska už je to taky vlastně vykoupeno a je to součástí tady vrchu Petřína. Tamhle jde sestřička dole, koukám. Tak to má takovou hezkou atmosféru. A tady pode mnou kousek dole, níž, je i kaplička, kterou vytvořili karmelitáni. Barokní, ta je tam takhle vmáčklá do kopce. Možná jste si někdy všimli, když jste tady šli po Petříně. Tak se teďka se mnou dívejte na tu nádheru trošku tady, aby to nebylo jenom o informacích. Tahle ta zahrada byla upravována po roce 1930. Vznikl tady vlastně sad pravidelný. Jak už jsem říkal, z větší části jsou to hrušně, těch je tu asi nejvíc, pak jabloně, švesky, ale i mandloně, ty jsou okolo něco níže. Tak tady je taky taková branka směrem k americké ambasádě, já tam možná nakouknu, neměl jsem to v plánu, ale proč ne? To je vlastně nad Šembornským palácem. Já jsem měl to štěstí, že jsem minulý rok vysílal přímo z Glorietu, mě tam jedna moje kamarádka pustila, chvilku to trvalo, než jsme to zařídili, ale byl jsem přímo na tom Glorietu, který oni chtějí upravit, potřebuje rekonstrukci a pak by ho chtěla americká vláda lépe používat. Tak tady pode mnou je Lobkovický palác, tady vede pěšina směrem ke Strahovu. Tady bychom se touhle zkratkou dostali dolů k nemocnici u Boromejek. Tam možná ta sestřička právě míří. A tady se můžete podívat původní zahrada italského typu, terasovitá, kde byla i fontána směrem k paláci Lobkovickému. Vidíme ten typický rizalit, který už jsem mnohokrát fotil, který vytvořil Giovanni Battista Aliprandi. Ten vytvořil i rizalit ve Štemberském paláci. Nahoře vidíme Hradčanské náměstí, malý Salmovský, tedy malý Schwarzenbergský Salmovský palác a za těmi větvemi je původně Lobkovický, později Schwarzenbergský palác. Víc to vidět asi nebude. Tady hodně vegetace, já se ještě poodstoupím a vidíte i Hradčany. Vidíte katedrálu svatého Víta. Ta část blíže k nám, po levé straně, kde jsou ty dvě věže, tak to je ta část neogotická, která byla dostavěna i v 19. a 20. století. A i ta část, vlastně, kde se nachází, teď vám to čestný dvůr, tady ho vidíte, bohužel je zavřeno, snad nám ho také otevřou, tak tam, jak už jsem říkal, byl původně příkop, kousek dál byl ještě jeden příkop, tak to byl takový ostroh a za doby Rudolfa II. Tam byla zbrojnice a byl tam
měl tam svoje sídlo i, jak by se to řeklo, i, no vidíte, teď nemám na to název, no prostě byl to správce Kunstkomory, neboli klenotnice Rudolfa II. Ten příkop byl zasypán, tady ten později, až v době Marie Terezie, no a vzniká takto čestné nádvoří. Je to krásně vidět na starých rytinách. Ta cesta, která dneska vede ke hradu od Nerudovy ulice, je ze 17. století, původně tam byla skála, takže musela být lámána ve skále. A když se dříve jste se chtěli dostat na Pražský hrad kočárem, bylo nutno jet Nerudovou ulicí, dále Uvozem, se snažím takhle mapovat tu cestu, zahnout na Pohořelci a stočit ten kočár zpátky na Hradčanské náměstí. Tak takhle nějak probíhaly korunovační průvody. Tak ještě jednou ten Lobkovický palác, dneska je to ambasáda Německa. Krásně, už jsem taky tady dlouho nebyl na tomhle místě. Tak teďka zase zpátky do Seminářské zahrady. O té to dneska bude. Já jsem totiž viděl hodně fotografií, že se tady hodně fotí fotografové. A tak jsem si říkal, že bude fajn říct také něco o její historii. Tak jdeme dolů. Podél zdi. Tentokrát už to bude americká ambasáda, nad námi bude Gloriet. Ten palác Šemborský se nechal postavit hrabě Colloredo Valze a později se dostává do majetku rodiny Šembornů. Já půjdu tady tou horní cestou, protože ty výhledy budou hezčí, než bych chtěl pod těmi stromy. Uvidíte aspoň něco navíc. Já mám potom ještě připojeno povídání o karmelitánech, tak za chvilku už vidím panu Marii Vítěznou, tak si řekneme něco jiného o karmelitánech, než když jsem točil tu reportáž z pražského jezulátka. Jinak všechny ta videa najdete u mě na stránkách pod videi, můžete si to rozkliknout a podívat se. Já je občas zase přidávám, takže si je můžete znovu prohlédnout, protože stránky mají stále nové sledující, tak ti, co to neznají, tak se můžou na ně podívat. Tak a tady vidíme malou stranu, tady vidíte bývalý klášter Magdalenitek, to je dneska muzeum hudby a za ním je hotel Mandarín a ta budova naproti, tak to je bývalý klášter. Ano, tohle to všechno byl klášter karmelitánů až do josefínských reforem. Oni tam měli i nemocnici, pekárnu, těch bratří tam bylo mnohem víc. Dneska je tam ministerstvo školství a naproti také v té budově, v Rohanském paláci, ale dříve to byl tedy klášter karmelitánů. No a představte si, oni tedy vlastnili celou tuhletu zahradu, ta nebyla přístupná, ty zahrady tady byly rozdělené zítkami, jako to bylo na kampě. A oni tam měli takový bazének, tady směrem do Seminářské zahrady a v něm chovali želvy. Ano, chovali želvy jako postní jídlo, protože když je půst, tak se nesmí jíst maso, takže tam měli tam želvy a ještě tady pěstovali pomerančovníky. Tak to je taková kuriozita. Takže karmelitáni, teď něco o jejich historii, oni se sem dostávají po bitvě na Bílé hoře. Byl to právě jeden z bratrů karmelitánů, Dominik a Jezu Maria, který našel blízko Strakonic mariánský obraz. Byla tam Panna Maria, svatý Josef a pastýři. Všichni ti svědci měli vypíchané oči. On vzal ten obraz a šel s ním k tomu vojsku, které mělo později bojovat na Bílé hoře. Dával těm vojákům katolickým přijímání před tou bitvou a měl tam tenhle obraz. No a jak víte, ta bitva dopadla dobře pro katolíky, pro tu katolickou ligu, takže Ferdinand II. Habsburský slíbil, že vybuduje dva kláštery, jeden ve Vídni a jeden v Praze. A tady ten kostel, na který už se díváme, je tady opravdu nádherný výhled. Udělal jsem dobře, že jsem šel touhle horní pěšinou. Jsem neměl čas si to vyzkoušet, to natáčení. Tak původně patřil luteránům, byl zasvěcen Nejsvětější Trojici. Vedle něho byla i bývalá fara a byla tam i malá luteránská kaplička se hřbitovem. Tohle všechno se potom dostalo do majetku karmelitánů, tak je to zaniklo a na tom místě později vznikl právě ten klášter. No a kostel je zasvěcen Panně Marie Vítězné, tak se opravdu jmenuje.
protože, jak už jsem říkal, ta katolická liga zvítězila nad protestanty. Tenhle ten vzácný obraz se tady nenachází, je tady jenom kopie. On se dostal do Říma, byl dán papeži, císařem Ferdinandem II. A byl nejprve uložen v kostele Santa Maria Maggiore. Já vím, že mě sleduje někdo z Říma, to je můj oblíbený kostel, nádherný, z těch 7 bazilik v Římě. Já jsem 2 roky žil v Římě, takže Řím znám dobře. No a později se dostává do kostela Panny Marie Vítězné v Římě, Santa Maria della Vittoria. Ten se jmenuje podle právě toho našeho kostela Panny Marie Vítězné. A ten kostel spolu s vlajkami z toho bělohorského bojiště tam dlouho byl, nicméně bohužel v 19. století ten kostel vyhořel v Římě a ten obraz byl nenávratně zničen. Existuje mnoho kopií a jedna z těch kopií se nachází úplně před oltářem, je tam taková slavobrána v tomhle kostele, tak nahoře je tam takový malinký obrázek a to je právě kopie toho slavného obrazu, který se objevil v bitvě na Bílé hoře. Tak to byla jenom taková trošku historie, já si tady takové zábradlíčko, je to plná nádhera, tady nade mnou je ten gloriet, kde jsem stál minulý rok, za to vděčný. A teď zašlo sluníčko, takže i lépe vidím a my se díváme právě na kostel. Jinak kostel se dostává po josefínských reformách do majetku maltéských rytířů, kteří tady sídlí nedaleko v kostele Panny Marie pod řetězem. A jelikož ten obraz byl nalezen blízko Strakonic, kde byla právě maltéská komenda, tak i v jedné z kapliček v tomhle kostele byste našli kopii tohohle vzácného mariánského obrazu ze Strakonic nebo blízko Strakonic. Jinak i ty karmelitáni tady mají kryptu, to jsem nezmiňoval minule, na to jsem zapomněl. To je takové podzemní mauzoleum, dá se tam dostat z druhé strany, jak je presbytář, tak je to tam krásně zachováno. A tam bylo pohřbeno mnoho bratrů karmelitánů, ale i mnoho prominentů. Tohle byl opravdu důležitý kostel. No a to průčelí, které se nachází na druhé straně, tak nechal vytvořit generál Maradas španělského původu, který tady byl také kolem té 30leté války. A ten klášter zase generál Huerta. Tak jsem tady připomněli 2 Španěly, kteří se podíleli na stavbě tohohle velikého komplexu. Jinak ty mniši tady vyráběli meduňkové kapky, které byly hrozně uctívané v té době a známé. Vymyslel nějaký francouzský karmelitán, který je pak učil vyrábět svoje bratry. A dokonce jedna ta část toho kláštera, jak jsem se dočetl, musela být vlastně vyčleněna jenom na výrobu tady těch kapek meduňkových. Já tam mám kamaráda tady, který je z Indie, otec Viktor, tak pokud se dívá, on nemá Facebook, tak se asi nedívá, ale já to dám na YouTube, tady to video, tak ho tímto moc zdravím. Jinak ty mniši byly většinou z Německa a z Čech, ale už tenkrát tam byly Španělé a Italové, no a to se vrací, protože ten kostel byl navrácen díky kardinálu Vlkovi karmelitánům po sametové revoluci, no a je tam otec Anastázio, ten je z Itálie, kousek od San Rema, je tam Viktor a dokonce tam byl i jeden otec Itálie. Takže takhle se krásně ta historie vrací. Takže postní jídlo želvy a pomerančovníky. Takže nic nového pod sluncem. Tak teď se tadyhle podíváme na kapličku. Tohle je ta karmelitánská kaplička, kterou oni tady vytvořili a ještě nahoře ve vrchu jsou tam právě ty groty, ty jeskyně, kde byly zobrazení pražského jezulátka. Tady nádherný výhled. Ani nečekal, že to bude takhle krásné. Tak a tady dole vidíte tuhletu funkcionalistickou stavbu, tuhle kosku. Ta byla velmi kritizována, byla dostavena roku 1937, a je to prominentní školka, je tam dokonce i bazén. A k té školce jenom bych chtěl říci, že jsem chodila i dcera Oldřicha Nového. Takže i ve své době to bylo velmi důležité zařízení. To je tady hned vedle dneska ministerstva dříve karmelitánského kláštera. Jinak vidíme Národní divadlo na druhé straně, je vidět na Pankrác. Je tady nádherný výhled. Já přemýšlím, jestli jsem vám chtěl ještě něco sdělit.
Samozřejmě všechny zdravím. Tady Inku Maxovou se mi tady objevila, Miluši Pumprovou a všechny, co se dívají. Lenku Astlovou, Slávku Křivánkovou. Mám radost, že se vám videa líbí. Mám radost, že se vám líbí moje fotografie. Začal jsem vytvářet videa, která se líbí i mně. A pak je tady sdílet. Takže budu rád, když se dál budete dívat na toulky. V nejbližší době doufám, že už bude možné zorganizovat nějaké procházky, alespoň pro menší skupinky. A jakmile to bude možné, tak jsem domluvený na výšky lodí do Čertovky a pak také na Štvanici. Takže se můžete těšit. Já se také budu těšit. Tak ještě tady kousek, ty zase zašlo sluníčko. Je to moc příjemně, krásně tady je vidět. Tamhle vidím dokonce věže maltéského kláštera. Ty jsou původně románské, ty základy. Tak a už jsme úplně nad bývalým klášterem karmelitánů a před námi je věž. Ta věž je ze 17. století, byla přistavěna později. A ještě taková jedna věc, už jsem to zmiňoval, původně to průčelí toho luteránského kostela bylo orientováno na vrch Petřín. Až později bylo přestavěno, když se dostalo právě do majetku karmelitánů, s tím, že průčelí je dneska do Karmelické ulice. Tak ještě jednou a za chvilku se rozloučíme, to bude takový působivý pohled za mnou. Zdravím do Londýna, zdravím Janetu Jánoškovou, Radku Volákovou. Teď vidíte i Petřínskou rozhlednu z roku 1891, která je jen o 2 roky mladší než Eiffelova věž a je také symbolem vlastně té nové epochy Belle Époque a byla vytvořena Československým klubem turistů nebo Českým klubem turistů. Tak přátelé, tady se vám ukážu. Tak tady mě vidíte. Na pozadí je klášter, bývalý klášter karmelitánů a kostel Panny Marie Vítězné. Také jsem tady sám. Já vás moc zdravím. Dívejte se dál na toulky. Určitě natočím další reportáže, jakmile to jenom trochu půjde. Tak bych se chtěl vrátit k průchodům, které jsou bohužel zavřené. Budu dělat procházky, rád bych dělal opět po stopách Mozarta Starým městem. Samozřejmě průchody, výšky na lodi, ale i druhou část, takže malou stranu, Jánský vršek a tak dále. Takže jakmile to bude možné, já to všechno zveřejním na stránkách, do událostí vyhlásím procházky. Vy se můžete přihlásit na ty termíny, když jste si koupili vouchery na soukromé procházky. Budeme to muset nějak všechno zorganizovat, asi to nebude úplně jednoduché. Pokud by to bylo možné, tak bych rád dal přednost mimo pražským na víkendové procházky, že chápu, že to jinak nebude možné zorganizovat. No a budu se na vás těšit. Nechme organizací. Mějte fajn den, mějte se krásně a brzy opět na viděnou. Ahoj.